Festival dokumentárních filmů o 20. století, Nezlomní a Obětovaní. O atmosféře, kterou film zachycuje, si budeme povídat s historikem Petrem Kourou, kterého tady v kině Oko srdečně vítám. Petře, tento film je vysoce aktuální i tím, co chce sdělovat k atmosféře období pražského jara. I dnes určitě obsahuje momenty, které se svým způsobem dají označit za vysoce aktuální. Co považuješ při projekci tohoto snímku za podstatné, za to důležité, co chtěl režisér Karel Vachek sdělit tehdy divákům? Tak co chtěl Karel Vachek sdělit divákům? To byla asi spíš otázka na něj, ale určitě ta metoda Vachkova, tak ta je jako průlomová v tom, že se snaží jakoby skrytou kamerou, někdy skutečně skrytou kamerou zachytit to dění. A to se mu skutečně podařilo, ale ta otázka, co chtěl Karel Vachek sdělit, já si myslím, že když ten film natáčel, tak asi měl jiný záměr, než ten potom výsledný produkt divákům nabízí. Vím, že to bude znít trošku jako fráze, ale mně přijde, že Vachek tady skutečně natočil probíhající dějiny. Jemu se prostě tou svojí skrytou kamerou podařilo proniknout do centra historie a prostě to nafilmovat. A možná si ani Vachek sám v tu chvíli neuvědomoval, jak vlastně silný materiál v tu chvíli vzniká. Pro mě jako nejsilnější je závěr toho filmu, kde prostě vidíme zvolení Ludvíka Svobody prezidentem a vidíme ty gratulace těch lidí. A my vlastně víme, což právě tehdy Vachek nemohl vědět a jeho štáb, jak nakonec ti lidé jako se zachovají. A vidíme tam vlastně ty signatáře toho proslulého zvacího dopisu, jako je prostě Vasil Bilak, Jan Piller, Drahomír Kolder. Takže vlastně ty lidé, kteří pak vrazí dozad kudlu, když to řeknu lidově, té politice pražského jara a vlastně jako i Ludvíku Svobodovi. A tady vlastně jako ho objímají, líbají se s ním. Tak to je prostě pro mě jako naprosto jako neuvěřitelné. A když tam vidím ten plný sál komunistických poslanců, kteří tleskají ve stoje, Vladislavský sál tedy to je, tak mě napadá, kolik z nich vlastně v roce 75 budou hlasovat pro změnu ústavy, kterou bude fakticky Ludvík Svoboda zbaven mandátu. Takže prostě tady jako skutečně i ten název Spřízněný volbou, který odkazuje k románu Goetheho, Johanna Wolfganga Goethe, tak jako je výstižný, že oni tady jako se shodnou, že ten Svoboda je ten nejlepší kandidát, ale někteří z nich ho potom podrazí a zradí. Ten film je skutečně točen takovým velice zvláštním stylem. Dneska ty dokumenty, tak jak je známe i z České televize nebo z některých dalších médií, mají velmi často různé hrané sekvence nebo průvodní slovo. Tady vlastně jeden ten skrytý záběr navazuje na druhý. Do jaké míry podle tebe to, co tam o sobě sdělují jednotliví aktéři, a připomínám to, co jsem říkal už v úvodu před filmem, že to byli jak lidé spjatí s politikou pražského jara, tak ti politici, kteří byli v podstatě na odchodu, jako byl Novotný nebo Fierlinger, tak politici později spjatí s normalizací, jak se stylizují do těch pozic, kterých chtějí oslovit tehdejší veřejnost. Bylo to, byli autentičtí, anebo se chtěli jenom sebe prezentovat v lepším světle na veřejnosti? Já si myslím, že to, co nám ukázal Vachek, tak je skutečně autentické. Uvádí se, že Vachek natočil 6 hodin materiálu a vlastně ten film je zhruba 2 hodiny nebo necelé 2 hodiny. Takže vlastně jako asi 4 hodiny toho materiálu při střihu spadlo pod stůl. A já se nemůžu zbavit dojmu, že právě Vachek vybral ty situace, kdy ti politikové se příliš nekontrolovali. A ty, když se stylizovali, jak si o tom hovořil, tak to vlastně Vachka nezajímalo. Takže jeho nezajímalo, jak vlastně jako když řeční, když někde jako promlouvají, to je ta stylizace a on se snažil proniknout po ten povrch, co si skutečně myslí. Takže to jsou takové ty nechtěné rozhovory, které si dovedu představit, že třeba ti politikové jako zaznamenali, že tam je ten Vachkův štáb a říkali si, no to přece jako se jako vystřihne, to není důležité, důležitější je teďko ten můj projev. A vlastně Vachka zajímaly spíš ty v tu chvíli okrajové věci, které jako potom v tom kontextu mohou vystoupnout. Mě tam třeba fascinuje jako jedna věc, jak on zabírá ty ruce politiků. Chtěl bych tady jako připomenout kameru Josefa Orta Šnepa, která je podle mě úžasná a vlastně tenhle kamerman a fotograf pak odešel do exilu. Pokud se nemýlím, tak působil v Americe nebo dodnes tam působí. Takže vlastně ta Šnepova kamera
nezabírá jako toho řečnícího člověka, nebo ty, nebo někdy také, ale že zabírá detaily, jako jsou třeba ruce těch řečníků. A můžeme si všimnout, že tam jsou manžetové knoflíčky, takže oni promlouvají jakoby k dělníkům, k dělnické třídě, tvrdí, že oni jako budují stát dělníků a rolníků a těch pracujících. A vlastně, když jako pozorujete ty ruce, tak vidíte, že ty ruce nenesou stopy práce a že vlastně jako jsou to už ty profesionální funkcionáři a prostě jako, kteří si jako libují třeba jako v té docela luxusní módě. A to je vlastně takový jako detail, který potom může jako vyznít jako velice důležitý a jak si mluvil o tom jako komentáři, že vlastně dneska jsou lidi zvyklí na nějaký komentář, kterým to tak jako naservíruje, tak právě ta filmová řeč tohohle dokumentu je opačná. Tam musí ten divák jako hodně soustředěně jako číst ty obrazy. A já si myslím, že to je dobře, že ten komentář tam není. A myslím si, že třeba i dneska mladá generace, když je to budeme učit, když nerezignujeme na to, prostě dneska mladí lidé nejsou schopni takovýto film pochopit, tak jim ho raději nebudeme pouštět. Ale naopak pustit jim ten film a snažit se navést na to, aby dokázali to rozklíčovat a přečíst tehdejším jazykem filmovým, tak to si myslím, že jako je cesta k tomu, jak i dnešní divák může ten film pochopit. Jenom doplním, ty manžetové knoflíčky, to jsou, myslím, ruce od Tyšika, ano, který tam řeční někde na nějakém plénu v Ávi, nebo, jestli se nepletu, v nějakém takovémto národním podniku. Samozřejmě ty ambice, tak jak tehdy, byly i v tomhle dokumentu velmi dobře prezentovány. Já jenom připomínám, je to březen 68, vlastně děj se odehrává mezi abdikací Antonína Novotného a volbou generála Ludvíka Svobody za prezidenta Československé socialistické republiky. A přesto, že ten film je velmi výmluvný, pokud jde o zachycení atmosféry doby, tak se stalo po okupaci Československa to, co potkalo řadu dalších filmových projektů i z první poloviny 60. let, že skončili v trezoru, nesměli se promítat. Asi bychom měli něco stručně říci k tomu, proč zrovna třeba tyhle ty Vachkovy díla potkal tento osud. Jo, já bych asi vlastně zmínil film, který hodně Karla Vachka jako proslavil a udělal mu renomé, to byl film Moravská Hellas. Ano. A tam vlastně jsou jako dva, ten film se snaží jak si řešit záležitost, kterou najdeme třeba i v románu Milana Kundery Žert, a sice moravský folklor, a odkazuje to k tomu údajnému výroku francouzského sochaře Augusta Rodena, že tedy, když zhlédl jízdu králů, že to je jako moravská Hellas, že prostě jako je to nějaké vlastně jako antické divadlo a že teda to musí být taková jaksi návaznost vlastně na kořeny evropské civilizace a podobně. Takže ten výrok byl jako docela jako často zmiňován v souvislosti s tím, jak komunistický režim se snažil zneužít ten folklor pro svoje propagandistické účely. A ten film Moravská Hellas se s tom jako má pátrat vlastně pod jako tom, jestli je to pravda nebo není. A průvodci toho filmu jsou bratři Sautkové. A já když jsem ho sledoval, tak jsem do poloviny nevěděl, jestli si Vachek zemědělá srandu nebo nedělá. Prostě bylo to tak jako na hraně a pak jsem pochopil, že dělá. Takže on se vlastně jako tomu Rodenovu výroku a vlastně i tomu komunistické interpretaci vysmívá, ale tak jako, že pořád divák neví, jestli jako teda na které straně vlastně je a co mu tím chce říci. A to je vlastně ta jako nejednoznačnost, která je typická pro kinematografii 60. let a pro tu generaci, které říkáme nová vlna českého filmu. A právě Karel Vachek je považován za představitele té nové vlny v tom dokumentárním filmu. Takže vlastně tady máme ty osobnosti jako Miloš Forman, Věra Chytilová, Jiří Mencl, Jan Němec, Jaromil Jireš, to jsou všechno vlastně lidé, kteří jako dělali ty hrané filmy a někteří tady také dokumenty, ale hlavně mluví o tom jako v tom hraném filmu a Vachek je vlastně člověk, který ty postupy nové vlny dokázal přenést do toho filmu dokumentárního. Takže jako, proč ten film skončil v trezoru? Samozřejmě tohle to je první věc, že je spjat s tou novou vlnou, kterou normalizátoři nenáviděli a snažili se jí zničit. A druhá věc je tedy obsahově, že skutečně podle mě demaskuje komunistické funkcionáře. Byť oni by mohli říct, že tady vidíte ty reformátory, jak jsou odtrženi od lidu, ale vlastně to, co Vachek kritizuje na těch mužích pražského jara, tak to u těch normalizátorů je v ještě daleko větší míře. Takže proto ten film vlastně jako se podle mě nemohl líbit ani mužům pražského jara a ani jejich odpůrcům. Ten film sám o sobě pak byl poměrně dobře hodnocen i v zahraničí. Získal
cenu na jednom z filmových festivalů, respektive Karel Vachek jako takový, jako tvůrce dokumentárních filmů si udělal jméno právě i v zahraničí. Bohužel tady v Československu v době normalizace působit nesměl a odešel do exilu. Vlastně teprve v 90. letech mu bylo opět umožněno se k jeho dokumentárním pořadům a filmům plnohodnotně vrátit. Jak hodnotíš tu éru Karla Vachka po jeho návratu, tedy myslím po roce 89? Tak vlastně Karel Vachek vytváří něco, čemu se říká, nebo dá se to nazvat filmová esej, že jakoby pokračuje v té své metodě, a to tak, že tedy jak si s tou kamerou natáčí různé osobnosti veřejného života, které mu jako konvenují, vede s nimi rozhovory na různá témata a pak vlastně z toho udělá film, který má nějaké silné sdělení. A takže je to prostě jako metoda dosti u nás neobvyklá a ty Vachkovy filmy podstatně vybočují tím, že jsou velice dlouhé, takže 4 až 6 hodin jsou některé z nich dlouhé. A mám pocit, že také vlastně jde proti tomu současnému trendu, co jaksi nejkratšího sdělení, tak jako by Vachek chtěl říct, a já na tuhle dobu trochu kašlu a prostě budu si točit filmy podle svého. A on vlastně tvrdošíně trvá na té dlouhé stopáži. Prostě ten film chce, aby byl takový, jak si ho on přeje. A to je mě na něm sympatické. Byť jako divák vím, že někdy vlastně dívat se na ty 4-hodinové filmy může být obtížné. Sedíme v kině, které je tedy příjemné, ale ne všechna kina mohou být takto příjemná na posezení. Takže jako vím, že někteří diváci prostě ty filmy už je odrazuje ta délka. Ale myslím si, že jako v dnešní hektické době právě ty Vachkovy filmy mají co říct. A vlastně zamýšlí se tím jako celkově nad podstatou, řekněme, toho směřování naší společnosti po roce 89, ale samozřejmě tam řeší i různé resentimenty z minulosti a ty filmy jsou někdy i velice vtipné, že se vlastně člověk jako zasměje nad tou situací, která se Vachkovi dokáže, se podaří zachytit. Je, myslím, velmi zajímavé, pokud se tedy vrátíme znovu k tomu samotnému filmu, jakým způsobem se tam projektují některé ty dějné momenty. Vidíme vlastně takové to shromáždění na Václavském náměstí, které asi v předchozím období za prezidenta Novotného by dost těžko bylo uskutečnitelné. Na druhou stranu je tam těch kandidátů, předpokládaných kandidátů představeno větší spektrum než jenom generál Ludvík Svoboda. Jak na tebe ten dokument, pokud se bavíme o roku 68 a těch dokumentů vznikla celá řada, jak na tebe působí dneska s odstupem, tedy skoro půl století? No, na ně působí, že jako skutečně je to jako unikátní vhled do těch tehdejších událostí, do jaksi uvažování té komunistické elity, která vlastně jako je postavena před tu otázku, koho zvolí tím prezidentem po té abdikaci Novotného, což vlastně jako část té komunistické strany jako zaskočila, část to naopak přivítala, takže vlastně tohle to jako bezradnost, to je tam jako použito jako ten spouštěcí moment a vlastně zachycuje i ty reakce té společnosti. Třeba těch mladých lidí, těch studentů, kteří tedy chtějí za prezidenta Čestmíra Císaře, tak to vlastně si myslím, že je jako strašně jako zajímavý moment a vlastně samozřejmě ti mladí lidé neví, jako my historikové, že Čestmír Císař se podílel třeba na potlačení plzeňského povstání v roce 53 a že to je člověk, který jako má dost máslo na hlavě za to, co se dělo v 50. letech a to samozřejmě ti mladí neví, vnímají ho jako jednoho z těch reformátorů a tak vlastně jako si z něj udělají takovou tu postavu, kterou jako oni chtějí. Je tam vlastně to krásné heslo, které mladí provolávali: Čest, mír a císaře, které jako je samozřejmě jako vtipné, hravé. A mám prostě pocit, že i že ti studenti se nechali trošku zmanipulovat v tomhle ohledu. Takže jako tady to prostě všechno, ten Vachkův film nám krásně ukazuje a vlastně my už jsme pamětníci toho, kdy v roce 89 opět se vynořila ta možnost kandidatury Čestmíra Císaře. Takže vlastně i když tady v tom volebním klání nebo v tom výběru na toho představitele, koho bude strana nominovat na prezidenta, nakonec Čestmír Císař neuspěl, tak vlastně jako se tyhle ty resentimenty, možná i určitá nostalgie po tom pražském jaru o 20 let později tedy znovu objevily a vlastně i díky tomu Vachkovu filmu jsem právě pochopil to, že někteří lidé v listopadu 89 nebo v prosinci 89 zmiňovali tu kandidaturu Čestmíra Císaře na prezidenta.
se bychom měli také sdělit, protože dneska se prezident volí jiným způsobem. Od roku 2013 existuje přímá volba. Do té doby byla volba nepřímá prostřednictvím parlamentu. Tady navíc to byl parlament velmi svébytný, protože vlastně to je ještě před federalizací státu, znamená ještě národní shromáždění, a kandidaturu mohly předkládat pouze určité typy organizací združených v Národní frontě, takže tímto zase ještě bylo jistým způsobem okleštěno, pokud šlo o vlastně výběr kandidáta. Myslím si, že Vachek v tom dokumentu, a na mě to také tak působilo, chtěl proti sobě v podstatě, byť to není přímo sděleno, postavit proti sobě ten režim Antonína Novotného a jeho postavu, a pak vlastně ty potenciální kandidáty, ať už šlo o císaře nebo o svobodu, a nějak je představit a vlastně tím způsobem představit i tu veřejnost a uvolnění, které vlastně během 3 měsíců od začátku roku 68 ve společnosti probíhalo. Jak tyhle ty sentimenty nebo tyhle ty věci působily na tebe? No, jako prostě na mě to, jako já úplně nepodléhám tomu samozřejmě dobovému vidění jako ti lidé, a nemusím být dojmu, že vlastně i ten Vachek podlehl té představě, že ta Novotného klika a ta Novotného éra vlastně bylo to špatné, protože jsou známé konflikty právě s těmi představiteli Nové vlny, které měli ti lidé, nebo obecně s umělci. Viděli jsme tam i Jiřího Hendricha, který vlastně byl dosti tedy v neoblibě mezi umělci a vlastně vystoupil na spisovatelském sjezdu v 67. roce velice drsně proti těm požadavkům spisovatelů. A vlastně ti umělci a konkrétně Vachek to vnímají, že prostě tahle éra odchází, a teď vlastně jako přichází už jako skutečně ten skoro ráj na zemi, se mi chce říct. A teď vlastně už budeme moci točit filmy, jak prostě budeme chtít, a nebude cenzura a budeme se mít všichni jako dobře. Jo. A vlastně jeden z představitelů Nové vlny, Pavel Juráček, ve svém deníku ze 70. let se hluboce omlouvá těm lidem z té Novotného kliky, že vlastně to, co přišlo za té normalizace, bylo daleko horší a daleko drsnější, než oni zažívali v těch bojích v 60. letech s cenzurou za Novotného. Že vlastně ta nekulturnost, která přichází s tím normalizačním režimem, je naprosto jako bestiální, neuvěřitelná, a vzpomíná vlastně jako s nostalgií na ty konflikty s lidmi kolem Antonína Novotného. Takže myslím si, že Karel Vachek měl asi podobné zkušenosti, takže vlastně i on tady podléhá té určité dobové iluzi, že vlastně je to takový ten jako souboj jedné strany s druhou, a ta vlastně strana špatná prohrává a teďko vítězí. Ale zároveň tedy, jak jsem říkal, tam trošku demaskuje ty reformátory. Jo, takže jako je tam určitě ten etos toho pražského rádia z toho cítit, ale zároveň je tam i určité zpochybnění. A já jsem zažil před několika lety to, že jsem byl pozván na jednu konferenci do Německa právě k pražskému jaru, a byl jsem osloven, abych vybral nějaký film, který by se mohl pustit na začátek té konference, který by to celý jako zahájil pěkně. A já jsem teda dlouho neuvažoval a hned mě napadl právě Vachkův film Spřízněně volbou, že jsem si říkal, tak jako co jiného, když budou historici čeští, němečtí nebo i z jiných zahraničních zemí z ciziny, budou prostě diskutovat o pražském jaru než tenhle film. A vlastně jako po celou tu konferenci se pak ti účastníci k tomu filmu vraceli, že on vlastně už na začátku ukázal určité, řekl bych, limity toho reformního procesu a vlastně demaskoval ty jeho představitele, že i ty samotné historiky ze zahraničí tohle překvapilo, jak vlastně otevřené svědectví o té době Karel Vachek zaznamenal. Tam je třeba říci, že vlastně to, co už jsme trošku naznačili, že některé ty figury, které tam vidíme, nejde úplně jednoznačně zařadit k reformátorům nebo k těm politikům, kteří už jsou takzvaně na odchodu nebo mají teprve tu budoucnost v době normalizace před sebou. Někteří mají před sebou celou škálu vlastně těch výkyvů během své politické kariéry, takže vidíme tam třeba Smrkovského, jehož angažmá v roce 45 a potom v únorových dnech je známé. Samozřejmě je to okořeněno tím, jak
jakou zkušenost v 50. letech zažil. Tady ho vidíme, jak diskutuje, jak rád diskutuje se studenty. Na druhou stranu, když tam pak vlastně se volá Svobodovi, aby také přišel diskutovat, tak pan generál nemá čas. Na druhou stranu je tam vlastně stylizováno spousta různých i věcí, které se odehrávají mimo nějakou oficiální strukturu a jednání a vlastně vypovídají o povaze těch lidí, o tom, zda tady byly takzvané, bych řekl, uvolnění, nebo jestli to byly takový ty kožení aparátčíci, který vlastně se téměř toho běžného obyvatelstva báli bez toho, aniž by tedy měli kordon lidových milicí před sebou, za sebou, vedle sebe. Takže to je také, myslím, velmi dobře patrné z toho filmu, včetně toho, že tam je, myslím, moment, kdy Dubček nasedá do auta a jede do Drážďan na to jednání, které se tak jako neblaze zapsalo do toho období pražského jara. Takže vlastně je to sice jenom výsek 14 dnů, ale na druhou stranu ta dynamika a to, ta eskalace některých věcí, které společnost tehdy autenticky řešila, je velmi, velmi výmluvná. Mm-hmm. Myslím, že tenhle film má nějaký potenciál i třeba za 50 let oslovit diváky, kteří nemají bezprostřední zkušenost s komunistickým režimem, s tím, co komunistický režim, povaha, činnost toho režimu, co znamenala? Tak já si myslím, že když jako po těch 50 letech je aktuální, tak jsem přesvědčen, že i za dalších 50 let, ale samozřejmě jako nikdo z nás neví, jak to, jaký vkus diváků a jaká informovanost nebo jaký zájem o třeba pražské jaro a tu komunistickou éru za 50 let bude. Ale já jsem přesvědčen, že tenhle film je tak nadčasový, že prostě tady jako i za těch i třeba 100 let potom po těch událostech bude mít co říct. Ještě k těm jednotlivým představitelům třeba, tak ten Smrkovský mě jako překvapil, když jsem to viděl poprvé, což už je teda asi 20 let, takže mně přišlo, že mluví jako strašně jakoby jednoduše, jo? Že prostě mluví takovým jako hodně, jako skoro řeknu, až primitivním jazykem. A že prostě jsem si toho Smrkovského představoval jako vzdělaného člověka a najednou ho tady vlastně jako slyším, jak mluví jako, tak, jako traktorista, když to řeknu. Ale vlastně je to tím, že on se obrací na tu dělnickou třídu, takže vlastně musí používat srozumitelný jazyk. Jo? A to samé ten Ludvík Svoboda, ten mě zase překvapil prostě tím nápadem, že je nutné jako dělat tu branou výchovu pro tu mládež, což prostě asi jako ty mladí lidé za pražského jara úplně slyšet nechtěli. A jak tam přichází s naprosto teda absurdním nápadem, že armáda by měla mít svůj televizní kanál. Jo? To prostě ukazuje taky odtrženost generál Svobody od reality. Tady jenom ještě poznámka vlastně k jeho situaci. Vlastně v 60. letech, když on začal psát svoje paměti z Buzulku do Prahy, které vyšly v několika edicích, tak to vypadalo, že už ten Svoboda jako že skutečně jako odchází do důchodu a bude psát paměti a už bude jenom tou historickou postavou, kterou občas někam přivezou na nějaké výročí, kde jako promluví a vlastně jako už teda jako má to hlavní za sebou. Takže vlastně jako pro něj to je také nová situace, kterou absolutně nečekal, že bude takhle vytažen, takhle uctíván a že vlastně teda ještě jako za svého života zažije vlastně tuhletu nejvyšší poctu prezidentský úřad, a protože on také vlastně v 50. letech zatčen a nechybělo vlastně mnoho, aby se stal obětí politických procesů. Dokonce se uvádí, že ten emisar ústředního výboru Karol Bacílek mu nechal při návštěvě ve vězení břitvu jakoby náhodou a jakoby tím chtěl naznačit, že by měl spáchat sebevraždu, že už mu ústřední výbor nevěří. Takže když si představíme, že tohle zažil ten člověk v roce 52 tuším a v roce 68 je takhle jako zvolen prezidentem za podpory tedy veřejnosti i politiků, tak samozřejmě pro toho Ludvíka Svobodu je to něco naprosto nečekaného. Tam je, myslím, taky důležitý říci, že vlastně Ludvík Svoboda sám pak zažil vlastní zkušenosti právě u pamětí, které psal Cestami života, že mu byly scenzurovány. A jeden z těch dílů dokonce snad nesměl ani vyjít. Přesně tak. Takže on, byť teda tam ho vidíme s vojenskými historiky při dělné práci, tak pak ani ta nejvyšší státní funkce neposloužila k tomu, aby mu byly ty paměti bez jakýchkoliv zásahů vydány. Zajímavé na tomhle dokumentu je, to mě napadlo, když jsem ho teďka taky asi po 20 letech viděl, že se tam vlastně neobjevuje
někdo z sovětských politiků, protože ty v těch předcházejících obdobích a i v tom období následujícím měli poměrně výsadní právo zasahovat do toho prostoru střední východní Evropy. Jakou roli podle tebe tedy v Sověti v tomhle hráli, jak ten vývoj sledovali? Tak určitě, stručně. Určitě ten vývoj sledovali, ale prostě tady je důležitý ten Brežněvův výrok, je to vaše dělo. Oni prostě dali československým soudruhům volnou ruku, pak samozřejmě si to vyčítali, protože museli poslat do Československa tanky, ale tady to skutečně probíhá bez Sovětů, kteří se samozřejmě drželi v pozadí, takže i kdyby tam byli, tak je neuvidíme, protože nebudou v tom centru dění, ale prostě já si myslím, že tuhle záležitost oni neměli pod kontrolou. Samozřejmě je důležité taky říci, že ta volba svobody z toho dlouhodobějšího hlediska dává určitou logickou jaksi logiku, protože Svoboda byl v Sovětském svazu velmi známou osobností a v momentě, kdy dojde k pádu Novotného, člověka, který je hodně svázán s politikou Chruščova, tak prezidentská funkce a obsazení nejvyššího státního úřadu je samozřejmě důležité i z hlediska udržení dobrých vztahů s Moskvou. Takže Svoboda nepochybně v tomto imponoval. Nedráždí Moskvu, když to tak ano, řeknu. Ano, přesně tak. Jo. Navíc potom v srpnu 68 se tahleta jeho proslulost, nechci říct, že ukázala být výhodná, ale hrála nějakou dosti důležitou roli, když vlastně jel jednat do Moskvy o propuštění unesených politiků. To znamená, to tam nevidíme už v tom filmu, ale to je vývoj, ke kterému po vojenském zásahu v prvních hodinách okupace dojde, kdy vlastně Sověti unášejí nejvyšší stranické a vládní představitele mimo území Československa. Jakou roli potom podle tebe Ludvík Svoboda hrál v tom období po srpnu 68? No tak vlastně během těch moskevských jednání on vystupuje jako s tím, že je nutné, aby se ti představitelé dohodli, že prostě ano. Jako je mu i poměrně jedno, jako jaké budou ty konkrétní podoby, ale prostě, že hlavně, aby došlo k té dohodě a samozřejmě, aby se neodporovalo Sovětskému svazu, protože on sám zažil během vlastně druhé světové války v Sovětském svazu situaci, kdy byl obviněn z toho, že je špion tedy slovenského štátu konkrétně a vlastně nechybilo mnoho a mohl být zlikvidován v rámci teda jako těch procesů. Takže vlastně on sám věděl, že Sovětskému svazu se nesmí odporovat a vlastně tohle je ta věc, kterou on do toho vnáší a jako dohodnout se. A vlastně jako traduje se, že on tam dokonce vyhrožoval, že když se ti politikové nedohodnou, že on se zastřelí, že prostě jako vlastně jako použil úplně nejtěžší kalibr, který jako může voják použít, že prostě teda jako už nemůže ta jich, jako, ty jejich hádky jako poslouchat, takže prostě je nutné se dohodnout a prostě vrátit se do Prahy a pokračovat teda dál a vlastně vyhovět těm sovětským přáním. Takže myslím si, že vlastně třeba ty naděje, které lidé vkládají do, a to, co netýká jenom svobody, vlastně do toho jeho zvolení, tak teda v tom srpnu 68 z mého pohledu je úplně tedy nenaplnil, protože je vlastně tím člověkem, který tlačí na tu dohodu, ale zase je nutné říci, že vlastně jeho dost jako klíčová role je v odmítnutí jmenovat tu takzvanou dělnicko-rolnickou vládu, takže ta představa, že ta okupace bude interpretována jako ta domácí záležitost, že vlastně tady vzniká tahle vláda, která nesouhlasí s tím reformním procesem, tak to se vlastně díky Svobodovi zhroutilo. To je nutné mu přičíst k dobru. Mm-hmm. Tam je, myslím, taky důležité říct, že vlastně, ať už to bylo jakkoliv, tak vlastně Svoboda byl proti Novotnému i proti Zápotockému s Gottwaldem trochu jinou personou, jistě mnohem dynamičtější, mnohem takový reprezentativnější. Takže to jenom na dokreslení snímku Spříznění volbou, který jste měli možnost sledovat. Já velice děkuji Petru Kourovi za čas a za to, že přišel do Kina Oko k této diskuzi. Vážení diváci, s vámi se pro tuto chvíli loučím. Věřím, že budete dále sledovat festival filmů o 20. století a těším se příště na shledanou.